My Ariu King me! Děndo, já jsem se až teď všiml, že máš podpis od Buter Maximus na týmu. Mám no. Počkej, já mám nápad. Hej, vidíte ten telefon? Ale vidíte tu galerii? Počkejte, jdu něco pustit. Kur... Děndo je velký frajer, já s velmi krásným Steam profilem a ta anime děti. Já jsem si myslel, že těch mých 200 pinky je docela vostý, ale ty mají někdo skoro 500. Nevím, jaký to mám nastavení, vole, to mám mít dva snímky. Ne, ne. Ty vole, tak to je hovno. Bro. Jsi to lívnul, ty debile. Já to nelívnul. A proč to napsalo, že jsi to lívnul? Mě to napsalo, že mě někdo kiknul do píce. Tak kvůli tomu mě to kiklo taky, ale. Mě někdo kousnul do paty. Někdo tě kopnul. Kdo bych tam dělal trojčlenou píchanou na spravit mečů. Ale by to je celé 5 minut later survive, to? Jarvisovo house. Co seš ty? Co? Bílej. Ne. Ale ty se teďka hraješ, nebo... KURVA! Ty seš teďka ve hře. Já jsem v loadingu. Mám baterku, k čemu ti je baterka? Já jsem... Ty vole, já jsem v té růžový uniformě, no já se poseru. Kde seš? Mám takový dokonalý pink, vole, že se portím o půl metru vždycky. Proč? Kde seš? Člověk. Byl jsem kiknu. Proč když dám mapu, tak mě to napíše, že jsem kiknut, já jsem dal OK a ono mě to... Kamu, já jsem v lobíčku, kde z 7 lidí je 20 lidí doslova. A jeden se jmenuje zjebaná babka SK. Kde je ten Discord? Ne. Podívej se na to. Tady tolik lidí, že je to doslova mimo menu, vole, je tam zjebaná babka, vole. Co tady mounuješ na mě, kurva, se stále, kurva. Kamu, kdo tady hackal? On tady někdo poblíž hackal. To je někdo... To tak 300 lidí, vole. Se podívej na tu minimapu. Co stáhli, ty vole. Proč tady na mě hackaj postavy nějaký? Co jsme stáhli, vole? Ten pátek 13. ty vole. My ho máme koupený, jo, ty pepego. Všichni. Halo. Vole, by to bylo tolik lidí na tom serveru, ty vole. Dohrál jsem to. Niť. Já nevím, tady doslova na jeden server se má být 8 lidí. Kamu, dohrál jsem to 20. A já jsem teďka u policejního auta. Víte, mám, kde je Jason, reálně. Vyhrál jsem! You survived! Protože nice. Jason je, vole, asi mimo menu, nebo se tu, vole, všichni, ty vole. Kamu, hej, stačí, běžet reálně, hej, běž na konec mapy a normálně si to vyhraješ. Musel kurva vědět, ale kdo jede s autem, to jsou fízlové, jo. Je teď tady někde. Ty vole, Jason. To bych slyšel, toho se neboj. Ten Fox! To je příčerný píče. To je hrozný. A to je skin pro něj prostě. Proč mám 30? Počkat, počkat. Kdo tady koho zabijí, já tam nechci. Ve mě sebou! Já tam nechci bejt, kam jedeš ty? Počkat, co? Mrtvola, vole, nějakou nevidím, já tady jenom vidím věci, co po něm zbyly. Hele, auto jede. Teď tě srazí, bráško, teď tě srazí. Jo, srazí, no. Ale i mě, on mě taky, on se mě na té cestě, kde máš už jenom zdrhat, k těm fízlům, tak on se mě tam snažil zabít. Chci je Jason, kde je? Je Jason, který tu je ten cápek v tom autě, vole, protože vraždí všechny. Kozle, dělej, mrdni do stolu. Mrdni. To nebyl Jason, tak si dělali vlastně on Jason, ty vole. To je debil. Já si říkám, co to tady čvachtá, vole. Čvachtá. Já mám nápad, počkejte, vole. Ještě... To bojí, jak porad zdrhá. Kamu on přijíždí pe všechny, vole. On je úplný dement. Čumu utíkej, napřejde. Utíkej. Wow. Kámo, co to je za dementy, ne? To je za pín, kurva, tím lidi. On propl na mapu, viděl jsi to. Co to teplej hlas, to jsem ji slyšel. Co to je za teplej hlas? Tohle je doslovná definice módovanýho lobíčka, ty vole. Ger. Daří na ní zendy, dělej. Tak ty kurva otevíralo. Těla. Ta ženská. Já běžím, vole, tady v České republice, v těchhle hadrech, tak mám probodaný ojole, ve tady pravda. Nech jede pryč od nich.
snaží přijet, se snaží zabít. Se snaží přijet. Hele, John Cena. Ten sápek, který omylem ujel tím autem, vole. To je John Cena. Suck your d**k, bro. Suck your d**k. Why are you gay? Vážně? Why are you gaying me? You are gay? You is gay. You is very big dick gay. Mě to připojilo za váma, nice. Ešulin, vole. No, nějaký totální Mac lobby, vole, nás to připojilo. Mě to, nás to připojilo. Co se děje? Který už se hraje. Jsou tu jenom samý hráči, není tu žádný Jason, vole. A je tu víc hráč, než měl být. Co se děje, kurva? Yes, říkám, já kurva, co se stalo s tím autem, vole? Já udělám I show speed. Je mu hodně. Takový e-rap, tyhle. Hej, kozle, máš pátek 13. No a pátek kurva, je prvního, vole. Kozel, kozel vyhrál pátek, ty vole. Jo, no, on by se on... ptal, co má dělat. Ne, on má pátek prvního. Kozle, ty vole, to tvoje krkání, vole, z toho nemůžu. To on plní na nástupu. Ty vole kozle, pojď řádně, pojď, nějakej dlouhej. Proč mě vlastně neleftneme reálně? Já jsem to vyhrál, takže já čekám, co já se koukám na polonahýho cápa a vraždí ostatní, co chceš. Tohle je Jason, ale v lidské podobě. Jo no. To není vole, to je pátek 13. ale pátek 13. PvP arena, ty vole. To je taková ta Minecraft arena, která nefunguje, vole. Je, vidí ho, podrážli. Ne to respektuj ti, to je hovno. Spektuj ti to v trenkách nebo toho s tou, vole. Počkej, jak to, že ho vidíš, no jo, já ho vidím normálně. Polonahej, má tigrovaný trenky. Ale já to nevidím. What the fuck? Já ho vidím v normálním oblečení, kámo, to takový hovno. No ano, vole, broken server. Poland. Voda chodila ve vodě, dobrý no. Hej, takže docela už zdrhá. Za 30 vteřin je konec. Já dostal 66 tisíc XP. Já 88 tisíc. Já taky 63, to fuck. To je strašně moc, ne? To je extra. Je, normálně dostáváš kolem tisíce. Aha. Takže, hej, to, bylo, tak takže to bylo hacknutý lobby asi. To bylo modovaný lobby, jak koko. Čum, kolik nás tady je, vole. Hej, leftujem to. Neleftuj. Já to relivuju, jadu hrát. Okej, okay, okej. Okay. To je sadomas lobby. Sasy Discord koťátko, hej, co to kurva? Vaza, zobrý! Já sleva! Zobrý! Haló, Vaza! Dar Spitzer a Ucht und Sakeres, let me a marsch, bro. Fukale! Zaruč, tady skoro na hej krýla se obojím. You can go, chill. Tesla skoro v každém baráku, co to je? Je někdo. Čau. Go away, bro, bro. Co ty tady? Hej, kámo, on je plně jeble, já chci, aby... Co tady je? Klacek. Myslíš, že to bude bolet klackem? Já už jen, proč máme tolik XPček. Proč? To, za co dostane XPčka jeden, dostanou všichni. Cože? To dostáváš úplně za všechno tím pádem. Co se děje v té hře? Aha. Jsou tu napůl modovaný Jasony. Mapa je rozjebaná totálně. Jsou to úplně random bullshity a ty se divíš. Kurva. Ale tak jak oni zabij a dostanu You Survive, tak nevím. Počkej, na které straně mapy musíme být, aby jsme... Počkej, mapa... To bude myslet, že ukázaný. Oni až se objeví, tak to na mapě bude ukázaný ten bod znak na té straně. No, respektuj čit Zendeho. Kamera, reálně u toho stojím, já jsem si myslel, že to bude na druhé straně, ale mám štěstí. Yes! Vyhrál jsem. Nice. A lidi napíše You died. Ne, nenapsalo, dobrý. Vestrix přežil svoji smrti, jo. Jo, no ty jo. Čumím na Fluxuse. Bože, čumím si všechno přežiju. Zařvi do voice. No ten je zaručeně mrtvý, to jsem slyšel ty zvuky.